Vítejte u dalšího dílu podcastu Rohaté kostky, kde se vyprávíme příběhy, události a reálie ze světa Warhammer Age of Sigmar. Jmenuji se Doreach a jsem rád, že se tu opět shledáváme u další epizody. Prázdniny jsou v plném proudu a i Rohatá kostka má menší či větší pauzy, co se výkonu týče. Občasné streamy jsou poměrně dost navštěvované a já doufám, že se vám při nich dobře barvilo. Čas od času totiž děláme přímý přenos barvení miniatur, který je zaměřený ani ne na postup barvení, ale spíše na to, abychom si jako komunita společně sedli a přes virtuální prostředí pracovali na svých miniaturách společně. Sledujte proto náš Facebook a Discord v případě, že byste se chtěli někdy připojit. Nedávno vyšla bedna s dlouhou očekávanou hrou z prostředí Age of Sigmar Warcry. My si dneska řekneme nějaké to příběhové podloží, jaké gengy se tam vyskytují a proč se mezi nimi prohánějí i jiné frakce než jenom ambiciozní válečníci chaosu. Celkově bychom mohli říci, že dnešním tématem jsou události v oblasti 8 Points, události, které odstartovaly jednu z nejkrvavějších soutěží v Mortal Realms. Volání válečníků z řad Everchosen se rozléhá krajinami a horami v Mortal Realms a ti největší šampioni a válečníci odpovídají zpět. Vydávají se na velkou pouť do země zvané 8 Points, na území vlastněné samotným Archeonem, aby dostali svých kvalit skrze své umění boje. Musí čelit zákeřným a smrtelným výpadům cizích gengů, odvrátit hrozbu divokých monster a v neposlední řadě čelit nehostinnému a zrádnému prostředí plné pastí a přírodních živlů. Zájemců přichází stovky, ale pouze několik desítek z nich bude mít naději stát po boku samotného dobyvatele světů, apokalyptického maršála chaosu Archeona. Pro mnoho smrtelníků je cestování do různých dimenzí a končin velmi záludným úkolem. Existují ale prastaré magicky nabité brány, které tento problém elegantně řeší. Tyto takzvané Realm Gates se nachází v každé dimenzi a tvoří tak magický transport. Ne vždy ale cestovatel nalezne transdimenziální přechod do své vyvolené země. Některé dimenze mají spojení pouze se dvěma dalšími branami, jiné zas naopak třeba se čtyřmi. Existuje ovšem místo, které je dopravním uzlem napříč všemi světy. Kdysi se takové místo ještě za dob mýtů jmenovalo All Ports a byla to velmi frekventovaná dopravní, ale také obchodní tepna, kde se stýkali vážení obchodníci i cestovatelé mnoha ras a národů. Ovšem za dob velké války známé jako události Realmgate Wars, Archeon dobil tento klíčový bod a postavil zde svoji pevnost, jednu z hlavních bašt chaosu. Od té doby se tomuto místu říká 8 Points. Možná proto, že odtud můžete vést tažení do všech osmi civilizovaných světů v Mortal Realms, a nebo jako poukázání na centrum zkázy, postupně pohlcující všechno a všechny. Univerzální symbol chaosu totiž tvoří právě osmicípá hvězda. Kruté řežby a masakry se odehrávají na místě zvané Bloodwind Spoil, chaosem prožrané ruiny a pustiny, které poslední dobou hltají doušky čerstvě prolité krve. Je to místo, kde promlouvají zbraně místo slov, kde čest nemá co dělat a na místo ní ve vzduchu kraluje atmosféra čirého instinktu přežití. Pouze ti nejdivočejší a nejkrvežíznivější z válečníků dokáží obstát ve zkoušce, ve které znamená jediné selhání smrt. Ovšem shromažďující se zájemci o Archeonovu přízeň netvoří jedinou hrozbu tohoto bohapustého místa. Místní divá, zmutovaná a hladovějící zvěř neustále hledá svou kořist, dokonce i země samotná chce ukojit žízeň po krvi. Nepozorné adepty stahuje krvesajícími šlahouny do hlubin nebo pomalu tráví maso vřeštících nešťastníků, topících se v bažinách. I přes tyto hrozby řady zájemců předvádí svoji dominanci a nadřazenost nad ostatními v umění zabíjet, aby pak mohli ze skalpelů a hlav svých padlých rivalů postavit totem na počest maršála chaosu
nebo tím uctít svá božstva. Pouze ti nejlepší a vyvolení se budou moci připojit do řad Everchosen a rozsévat zkázu po celém Mortal Realms. Z šamonských zemí kovu a kamene přichází klan Iron Golems, jejichž sídlo leží přímo u aktivního vulkánu. Říká se, že jejich předci zotročili samotného slunečního draka uvnitř hory, aby jim svým neustálým hněvem poskytoval žhavé magma, pomocí kterého pak kovají své zbraně a zbroj. Sami se jmenovali za jakési Archeonovy kováře, dodávající zbraně jeho válečným regimentům. Věří, že tělo a maso jsou pomíjivé, avšak jediná síla se nachází v kovu, jenž vydrží na věky a může se ohýbat do různých tvarů dle potřeby. Zároveň velký vliv a sílu chaosu vidí v samotném ohni, proto své padlé nepřátele společně s jejich zbrojí naházejí na jednu hromadu a rozstaví je. Z nastřádaného načernalého materiálu pak vyrábí ony proslulé zbraně. Z gůrských savan přichází klan Untamed Beasts, predátoři a šamani zároveň. Jejich život tvoří především lov masožravců, jejich maso pak rituálně konzumují. Věří, že tak přijímají jejich sílu a prohnanost. Síly chaosu považují za moc požírající realitu samotnou a velkého maršála za hlavního hodujícího generála. Chtějí se tak přidat do jeho řad, aby lovili společně s ním. Každý z lovců má na sobě trofeje a skalpely svých kořistí, aby tak lépe vstřebal sílu z jejich duší. Zavrhují všechny národy vykazující byť sebemenší špetku civilizovanosti. Usedlosti, blížící se zbroj nebo stálý řád, to vše je pro ně ukázka slabosti a důkazem toho, že nejsou hodně slávy velkého Archeona a jeho hostiny. Často se vyznačují také tím, že používají kůže svých obětí jako materiál na výrobu svých standard. Není třeba zmiňovat, že nezůstanou dlouho na jednom místě. Ze stínů Ulgu se neslyšně vynořují členové klanu Corvus Cabal, jejichž přirozeným řemeslem je důmyslná vražda. Uctívají aspekt chaosu jako existence entity zvanou Velký sběrač, neboli v originále Great Gatherer, patron hrdlořezů a zlodějů, jehož podobu tvoří černý pták sedící na hromadě sebraných bílých kostí. Žádný z válečníků klanu nemůže ukončit svůj lov bez toho, aby nepřinesl oběť velkému sběrateli. Ti, kdož tak neučiní, jsou odsouzeni a svrženi z těch nejvyšších skal v dimenzi Ulgu. Takové rouhání není hodné členů klanu Corvus Cabal. Zároveň také považují Archeona jako zástupce jejich božstva a jeho tažení do Mortal Realms tak ukojí nenasytnou chamtivost velkého sběratele. Korvové tak po cestě staví své malé svatyně tvořené z těl a ceností jejich obětí, aby si získali přízeň svého boha na velké pouti do Eight Points. Z pozatichých zdí města Ziguratů v dimenzi Hajš dýchá tajemná kultura a inteligence. Za tichou krásou se však skrývá krutá a nemilosrdná realita. Klan Cypher Lords, neustále se skrývající pod svými maskami, zasvětili své duše silám chaosu ve víře v jakousi nehmotnou entitu, oplývající čistým uměním klamu a šílenství. Členové tak nehledají nejjednodušší způsob, jak svého protivníka vyprovodit ze světa, ale prostřednictvím magických iluzí, chemických substancí a halucinací je vybičovat na okraj čirého bláznovství. Cílem je stát se Archeonovými hlavními zvědy a vrahy, aby tak lépe mohli šířit svou zálibu v ohýbání a překrucování vědomí svých obětí po celém Mortal Realms. Nyní se masky se stříbrně zlatýma očima pohybují mezi protivníky a vyzrazují svým majitelům jakákoliv tajemství a slabiny, hrající v jejich prospěch. Klan The Unmade přichází z ostrova nedaleko Shaiského Nadiru. Pokud Cypher Lords oplývali elegantním uměním vraždy, u klanu Unmade je to právě naopak. Kanibalští a sadističtí hrdlořezy nutkavě šíří kolem sebe zkázu, strach a teror. Věří, že silám chaosu nejvíce poslouží skrze agónii svých obětí.
Odpovídá tomu i iniciační rituál přijetí. Jakmile je akolita připraven stát se plnoprávným členem klanu, jeho obličej je serván z lebky, rány jsou následně vyčištěny a to, co zbylo, je připojené na nově získanou zbroj klanu Unmade. Své pravidelné oběti provádějí skrze sebepoškozování, kde si jednotlivé údy odsekávají a nahrazují je háky, čepelemi či jinými zbraněmi. Postupně se z nich tak stává složenina ze smrtelných a mučivých zbraní, dokud z nich nevyprchá poslední kousek lidství. V tom momentě se kompletně odevzdávají do rukou temných božstev. Rozporcované kusy jejich obětí visí na hácích a v klecích všude, kudy projdou. Šíření strachu je pro ně stejně důležité jako šíření bolesti. Klan Splintered Fang na rozdíl od ostatních klanů nevidí žádné zbabělství nebo nečestnost v umění používat jedy jako hlavní zbraň. Výroba jedu je téměř jedním z posvátných rituálů, kterých se účastní i velcí šamani z řádu The Coiling Ones, démonická stvoření uctívané celým klanem. Dostává se jim náležité úcty i od samotných válečníků, jelikož dokáží svou myslí ovládat hadí stvoření. Krvavý rituál s příměsí magické moci chaosu umocňuje toxíny z hadích žláz tím, že do složení vkládají kus své démonické esence. Zbraně válečníků klanu jsou uspůsobené tak, aby jed pronikl do krevního oběhu co nejlépe. Odpovídá tomu i způsob boje. Dominují rychlé údery, kroužení kolem oběti a vyčkávání, dokud jed nevykoná svou funkci. Oběti časem padnou v agónii, jejich maso nabobtná a krev se srazí do slizké hmoty. Občas se stane, že jed pronikne až do morku kostí a způsobí četné mutace. V momentě jediného škrábnutí z klanu Splintered Fang je smrt pouze otázkou času. Science of the Flame jsou fanatičtí bitevní mágové, jejichž posláním je proměnit svět v ohnivé peklo. Jejich víra v síly chaosu spočívá v neutuchajícím plameni, který posiluje jak tělo, tak i ducha. Aby mohli plně využívat způsob ekšajského umění magie, je zapotřebí konzumovat maso magických stvoření, příslušící ohnivým živlům. Před bitvou tak pořádají přípravný rituál, ve kterém loví magmatické salamandry a požírají jejich žnoucí srdce. Těm, kterým není souzeno stát se členem klanu Science of the Flame, propálí maso z ještěra útroby skrz naskrz. Ostatní vyvolení se stanou doslova žijícími pochodněmi. Jejich zbraně neustále září a žhavé čepele krájí své oponenty jako máslo. Tito ohniví fanatici věří, že řady Everchosen dokáží rozšířit žár posvátného plamene do všech koutů Mortal Realms a pohltí jakoukoliv živou bytost. Kdy chtí potom stát po boku mocného dobyvatele, aby tak mohli uskutečnit první krok k nové apokalypse. A jako posledním gengem řádící v Eight Points jsou Spire Tyrants. Jsou považováni za šampiony v arénách, nejobávanějšími protivníky a téměř jistou zkázou pro každého vyzivatele. Život strávený neustálým snažením se o přežití je zocelel natolik, že se z nich stali mistři masakru. Jakmile zaslechli volání Everchosen, nikdo z nich neváhal a vyrazil na cestu. Ačkoliv jsou od přírody arrogantní a egoističtí, dokáží držet pohromadě v krutých a nemilosrdných končinách Bloodwind Spoil. Zkrátka dokáží pracovat jako tým, aby dosáhli svého vítězství i přes jejich náturu. Toto pouto bylo vytvořeno už v dobách, kdy se byli v arénách napříč Mortal Realms, ale nemůže to tak trvat na věky, protože každý z nich touží po velkém osobním vítězství. Navzdory tomuto křehkému spojenectví, Spire Tyrants bojují sehraně jako jeden muž, možná právě díky celoživotním zkušenostem v arénách. Ačkoliv se stoupenci a akolité sil chaosu zbíhají do samotné Archeonovy bašty, nečeká je tady nic dobrého. Své poklady a uznání si zde v Eight Points musí vydobít sami,
nebo zemřít rukou jiných. Je to místo, kde je čeká buď věčná sláva, nebo smrt. Tato událost hýbe Mortal Realms, jelikož se celé zástupy krvežíznivých válečníků vydávají z různých končin všech světů a srovnávají se zemi vše, co jim skříží cestu. V brutální vřavě mezi stoupenci chaosu se však objevují i jiné frakce a rasy, které bychom zde vůbec nečekali. Gloomspite Gids neustále strkají svůj nos všude, kam můžou. Neslyší sice volání Everchosen jako ostatní, nicméně v Eight Points se nachází kusy jistého Loonstonu, meteorické substance, ze které je tvořena jejich modla Bad Moon. Tyhle zelené kůže udělají cokoliv, aby Loonstone schromažďovali ze všech možných i nemožných míst. Navzdory neustálým nájezdům z řad různých gengů chaosu, nepřestávají pátrat po dalších drahocenných kouscích meteoritického kamene. Gloomspite Gids nejsou ovšem jediní, kteří se potulí po rudých pláních. Po nedávném magickém eventu známém jako Necroquake povstávají zmučené duše i v těchto chaosem nasáklých končinách. Zběsile napadají kohokoliv na blízku a šíří kolem sebe strach a hrůzu. Nikdo se ale příliš nevzrušuje jejich přítomností, protože jsou jenom další hrozbou mezi ostatními hrozbami. Nicméně mágové z řad Everchosen si povšimli jisté pravidelnosti jejich útoků, a to zejména v místech vyšší koncentrace magické energie a prastaré moci, která tu vznikla už v dobách mýtů. Ať už se jedná o jakýkoliv zdroj, Nagash po něm očividně prahne a vysílá své služebníky, aby zabavili to, co po právu náleží pouze jemu. Za podobným účelem se zde objevují i speciální jednotky z řad Stormcast Eternals, hledající tajemství ukrytá v zákoutích Eight Points. Jedná se pravděpodobně o antické artefakty, nabité ohromnou mocí, které byly skryty i před zraky samotných bohů po celé generace až dodnes. Sigmar nechce dopustit, aby se takovéto potenciální mocné nástroje zkázy dostaly do nesprávných rukou, a proto vysílá své věrné, aby tuto hrozbu zažehnali. S astrálními kompasy skupiny zlatých rytířů hledají ona místa koncentrované energie a s ocelovou tvrdostí odráží jakékoliv přepady válečných gengů nebo přízračných Nighthauntů. Nepřestanou hledat, dokud svoji svatou misi nedotáhnou až do konce. Eight Points se tedy stává jedním velkým bojištěm, ve kterém každý zástupce svého klanu či frakce má svůj úkol a vizi úspěchu. Vše se prolíná téměř do jedné velké bitvy na různých místech. Archeonovi služebníci to všechno vidí a usmívají se. Protože ti, kteří přežijí tento masakr, budou skutečně hodni pozornosti a požehnání samotného maršála chaosu. Tolik k prostředí z deskové hry Warcry. Pravděpodobně mnozí z vás už onu bednu napichovanou obsahem máte, nebo o tom aspoň přemýšlíte. Což jsem tak slyšel, tak v mnoha herních klubech s Warhammerem si můžete Warcry zdarma vyzkoušet, abyste věděli, do čeho jdete. Já už jsem jednu hru viděl a mohu vám říci, že ty modely, které jsou přibalené v základní bedně, jsou přímo skvostné. Ale takováto informace, obzvláště na tomto podcastu, není žádnou novinkou. Já se s vámi pro dnešek loučím a snad si někdy dáme zápas o Archeonovu přízeň. Pokud se vám dnešní díl líbil, napište nám komentář na naší facebookovou stránku nebo nově vytvořený Discord. Jakékoliv nápady, připomínky nebo tipy na možná vylepšení podcastu pište rovněž tam nebo na náš e-mail, který naleznete v popisu epizody. Máte možnost nás sledovat na Spotify, iTunes a samozřejmě na Soundcloudu. Chcete-li podpořit tento kanál, tak ho sdílejte kdekoliv jen to bude možné. Pomůže to nejen rozšířit publikum Rohaté kostky, ale také i naši Age of Sigmar komunitu. Já vám moc krát děkuji za pozornost a nechcou vám bohové kostek nakloněni.